Naše kyčle reprezentují tvořivou energii. Jsme zpátky u sexuální energie nebo tvořivé energie. Je to totéž. Každé stvoření vzešlo ze sexuální energie, ale také to souvisí vaše kyčle souvisejí s vaší budoucností, jak nahlížíte na svou budoucnost, jestli se posouváte směrem ke své budoucnosti, nebo jestli se držíte zpátky. Směřujete ku předu, nebo se držíte zpátky. Představte si rovnováhu, kterou vytvářejí vaše kyčle. Rovnováhu, abyste stáli rovnoměrně na obou chodidlech, abyste v daném okamžiku směřovali ku předu a sdíleli. Jak vidíte svou budoucnost? Rád bych, abyste se nad tím zamysleli. Je vaše budoucnost přátelská? Je vaše budoucnost nebezpečná? Skýtá vám vaše budoucnost mnoho příležitostí? Nebo je to úplná pohroma? Obáváte se jí? nebo jste jí zcela otevření. Možná jste zažili to a to utrpení, nebo tu a tu nemoc. A vaše budoucnost se jeví nejasná kvůli tomu, co vám kdo řekl. Možná někdo z lékařské profese a nebo vám jiní lidé řekli něco na základě svých zkušeností. Vy jste ale tím, kdo formuje svou budoucnost. A v okamžiku, kdy se ponoříte hlouběji do sebe, Uvědomíte si, že máte možnost posunout svou budoucnost jakýmkoliv směrem se vám zlíbí. K tomu je ale potřeba porozumět své vlastní moci tvoření a síly.